Jsou tady další rozhovory, pohovory, které budou asi tentokrát kratší, protože mám jenom dvě témata. A první téma je... to tady mám z minula, co jsem odehrál. Tak to přehodím a první téma bude, co jsem odehrál. Hodím si tam tohleto, tady už mám připravenýho kabala. Takže byl to kabal na NES. To je známá hra na hodně platform. A tady se mi docela líbila, dokonce jsem ji dohrál. Ale jsou tam samozřejmě nějaký problémy, které jsem vysvětloval ve hře. A to je to, že ty některý nepřátelé střílejí strašně rychle. Nedá se tomu pomalu vyhnout. Na některých levelech není místo, kde se dá uhnout. Takže tam nezbývá, než mít štěstí, anebo se prokutálet, nebo proskákat, protože někdy to jde. Někdy ani to nepomůže. A bohužel tahle hra má jako jednu výhodu, že tam můžu ničit baráky a podobně. Jenže nic za to nemám. Já za to mám jenom body, případně lepší zbraň, která tady mi přišla úplně neúčinná. Na rozdíl od jiných verzí této hry. Ale jinak v pohodě hra. Takže tý jsem dal průměr. Já jsem tentokrát dal všem hrám průměr a nebo hůř. Takže to byl kabal. Jako další byla hra na SNES a to bylo Blazion, netuším. Tohleto. Letadlovka. Vypadá to jako předělávka z hracích automatů. Tady na tom obrázku je přesně vidět to, co mě na tom překvapilo nejvíc, a to je to, že tam v jednom levelu jsou prostě tady ty asteroidy. Mají na sobě motor. Tady teda nemá zaplej ten motor. Tady už je zničený, to vypadá. Ale když má zaplej ten plamen, tak to odsouvá ten meteor pryč. A já to můžu zničit, ten motor, takže ten meteor se potom zastaví, už se neodsouvá. Ale ještě se může stát, že když je jich tam víc, tak oni do sebe nabourají a pak jim ten motor vybouchne a zastaví se sami. A vůbec nic to nemá společného s tou hrou. To je tam jen tak. A to mě na tom zaujalo nejvíc. Jinak tahle hra je zajímavá tím, že tady se neberou power-upy, ale vždycky se musí vystřelit druhým tlačítkem taková raketa mrazící a tady toho třeba můžu zmrazit. On se tam zasekne, já si ho potom vemu a vyměním se za něj a hraju za něj. A když umřu, tak vlastně nestratím život, ale ztratím tu formu a vrátím se do té svojí rakety. Což je zajímavá věc. Ale tu hru pro mě teda zabíjí jedna zvláštní situace, která se tam opakuje. A to je ta, že normálně hraju, zabijím, střílím, v pohodě hra. A pak je tam třeba 15 sekund nic. Prostě letím a nic se tam neděje. Vůbec nic. Nikdo neletí, nic se neděje. Takový čekací místa. Kromě toho ještě občas je tam na pozadí skoro žádná grafika tam není. Někde jo, někde je dokonce propracovaná. Ale někde jsou třeba jenom 3 pixely v podobě hvězd, který tam jedou na pozadí. To je celý. No ale to by úplně zas tak nevadilo, že jo? Aspoň by to bylo přehledný, když je tam černý pozadí, ale nejhorší na tom jsou ty nici. Protože když mám opakovat ten level, tak mě to odrazuje to, že tam se nic nebude dít tady těch několik chvil. Stačilo by to jenom úplně vystřihnout a bylo by to v pohodě. Ale zajímavý je nápad s tím, že tady nezbírám ty power-upy, ale mě ochočuju si ty nepřátele, který se ještě můžou trošku ničit, protože tenhle ten například má tady dělo nahoru, pak střílí ještě z hlavy a pak má dělo dolů. A to dělo dolů už nemá, protože jsem ho ustřelil. Takže mi se dají takhle i ničit trošku. A ještě mají speciálku, některý teda, nebo většina. Takže když si ho vemu, tak můžu hodit nějakou speciálku. Tenhle ten měl takovou auru kolem sebe, pak tam je třeba chvilková nesmrtelnost a podobně. Takže opravdu zajímavý nápad, ale absolutně jsem nepochopil nici a to pozadí, kde chvíli předtím je tam planeta přes celou obrazovku na pozadí. A potom jsou tam 3 pixely. 3 bílý pixely jako grafika pozadí. Nechápu. Tak to byl Blazion. Potom tady mám na PC Engine
Jigoku Meguri. Plošinovka. Taková zvláštní, s takovou trošku zvláštní grafikou. Až bych řekl, že to je skoro čínská hra. Házím takovýhle bubliny, různě barevný podle toho, jaký power-up si vemu. Když mám nějaký jiný power-up, když jsou modrý, tak nemám žádný. Ale když mám třeba zelený, červený nebo fialový, a čím víc power-upů si vemu, tím jsou větší, tak potom, když je vystřelím a dám rychle dolů, tak ta jedna z nich bouchne. Tím efektem, který ten power-up má. Že se to buď rozprskne na celou obrazovku, anebo to tam hodí blesk a podobně. Jsou tam chodící hroby tady v tom prvním levelu a tak. A celkem v pohodě. Akorát, že se tam něco stalo. Tam byl třetí level. A tam to bylo už opravdu zlý. A byly tam i takové nedokonalosti, že já jsem třeba přešel přes most, který za mnou spadnul. Pak jsem vyskákal nahoru, šel horem jakoby zpátky a spadl jsem dolů, tam, kde ten most už nebyl. Takže já už jsem nemohl jít znova přes ten most, zase abych to zkusil znova. Takže mě zbylo jít buď se rovnou zabít, anebo jít zpátky. A on se tam potom zase ten most objevil, když byl mimo obraz. No jenže když jsem šel úplně zpátky, tak jsem musel spadnout po takových schodech. Tam jsem spadnul přímo na místo, kde se objevoval nepřítel, odkud vycházel. Takže mě to zabilo. No, takže když takhle člověk spadnul, tak už to nemohl udělat. Tam byly právě dvě cesty, mohl jsem jít horem nebo spodem. Jsem zkoušel nejdřív spodem, pak jsem zkoušel horem, to jsem se dostal nejdál. A pak jsem radši, protože jsem pořád padal na ten most, který už tam nebyl, šel zase spodem a zase jsem nikam nedošel. Takže tam už to bylo takový těžký a potom jsem ještě zjistil, jsem se díval na Let's Play, jak to hrajou. A prostě to hráli líp, uměli to víc, žádný trik v tom nebyl. A na konci byl dokonce boss, zatímco v těch dvou levelech předtím žádný boss na konci nebyl. Ale tady byl hrozně hezký druhý level. Tenhle první byl jakž tak jako takový normální, a ten druhý level ve vodě s loďkou jsem tam jel, ten byl takový uklidňující, parádní. Tak to se mi na tom líbilo. No a ještě v tom prvním levelu tam byly takové dvě záhady. Jedna záhada byla takový poklop v zemi dřevěný, který jsem nemohl ničím otevřít. Jsem myslel, že ho otevřu a vlezu tam a bude tam nějaký bonus. A nebo tam potom byla taková jeskyně, která byla vidět, ale byla zavřená. Nahoře bylo takový žlutý hnízdo. A pod ním byl normálně vzduch, ale přes ten vzduch se nedalo projít. A když jsem se toho dotknul nebo do toho střelil, tak to bliklo. Bíle. No tak na to jsem taky nepřišel, jak se tam dostanu, abych vyžral ty bonusy. No a pak, když jsem se podíval už mimo video, někde i jiný den jsem na to koukal. Možná jsem na to koukal dneska dokonce. To asi ne, asi včera. No možná dneska, no to je jedno. No, tak jsem zjistil, že za prvý ten první let's player, na kterýho jsem koukal, tak ten to taky nevyžral a šel normálně dál. Tak pak jsem to hledal podruhý někdy díl a tam už to bylo ukázané, bylo to sice z arkádové verze, protože to je asi stejný. Tam to vypadalo teda promakanější trošku. No a to tím propadlem se vůbec dolů nedá jít. Tam se musí na začátku někde zničit hrob. Protože některé hroby jsou normálně kamenné a nic s nima nejde. Druhý, když se do nich střelí, tak se probudí jako tenhle nahoře. Jako tenhle ten. On chodí, je zvednutý. Tak právě se probudí a začne takhle chodit a jde po mně. Ale tam byl nějaký hrob hrozně tvrdý, do kterého ten hráč pořád střílel, až najednou ho zničil. A teďka nevím, co se stalo. Tam se otevřela nějaká chodba nebo co. A on do ní vlez. Tam byly samý bonusy, to vyžral. A právě tím dřevěným poklopem teprve vylez nahoru. Takže ne, že se tam tudy má vlíst, ale má se tam tudy vylíst. To byla jedna věc. A potom, jak se jde krz to hnízdo s tím vzduchem, tak to musí mít člověk nesmrtelnost. Takže musí se jít úplně až nakonec, dole, spodem. Tam jsou takový žebříky nahoře. Tam se rozbije poslední hrob, z toho vypadne nesmrtelnost. Tu si vemu. A když s ní půjdu přes ten vzduch, tak díky tomu tím vzduchem můžu projít, to hnízdo vybouchne a pak už se tam dá normálně chodit. Tak tohle jsem zjistil až potom. Ale jinak taková pěkná hra, škoda, že ten třetí level je takový těžký a takový zlej, tam jsou i takový ohnivý ryby, který ze spoda z lávy na mě skáčou a já když tam, stačí, že tam jenom stojím na tom, tam je takový most, který padá a pak není padací, tak tam můžu stát, ale nemůžu, protože když tam stojím, tak ta ryba za chvíli ze spoda na mě vyskočí a zabije mě. Takže tam jsem musel pořád běžet a pak jít dál
tím přeskakováním nahoře. A jsou tam samozřejmě udělané špatně ty plošinky, jak jsou dřív dělané ve hrách. Že tam ta plošinka prostě jezdí takhle. A vůbec ke konci toho pohybu nespomaluje, takže já nevím, kdy už se rozhodne na druhou stranu. Ani na pozadí není žádná rejha, ve který jako jezdí, abych věděl, kde už je konec toho pohybu a mohl si načasovat to skočení. No a když to nevím a ani si to nepamatuju a nemůžu to odhadnout, tak zkrátka často skočím vedle, no, že mi to ujede pod nohama, před nosem. Takže tohle je taková komplikace. Tak potom to byla hra. Tohle to nebyla hra, moment, a to tady mám dvakrát, jak je to možný. Já si to tady jenom vymažu. Tohle a tohle tady mám dvakrát. Jo, takže potom, já to můžu mít i na přeskáčku, ale to je jedno. Zase z PC Engineu, Crater Maze, nebo Crater Maze, něco takového. Tak tohle, to bylo peklo. Na pohled to vypadá pěkně, což taky pěkně je, má to i dobrý nápady. Jak vždycky říkám, že ta hra je vlastně hotová a stačí jenom maličko jí vylepšit a byla by parádní. Tak tady je i maličko vylepšená. Tady má ten hráč tady vyvorává díry, nepřátelé do toho můžou spadnout, já je můžu zakopat, tím pádem je pohřbím, mám za to bonus potom. Mám tam spoustu power-upů, který zpomalují nepřátelé, zastavují, mění je v diamanty. Všechno možný. Sbírat mám tady ty bedny. Cílem je vždycky sebrat všechny červené bedny a dojít, pak se objeví klíč, ten seberu a pak dojít do dveří a jdu dál. Jenže, takže tahle hra má všechny ty power-upy, všechny ty maličkosti, které by měla mít, nejenom ten engine, ale už to nemá design. To vůbec nemá žádný design. To někdo plácal, já nevím jak, protože tam, já jsem to dohrál dokonce. To má asi 60 levelů, nebo 64, myslím, že 60. A všechny jsou pořád to samý dokola. Pořád úplně to samý. Občas se tam mění grafika náhodně. Tam jsou asi 3-4 různý prostředí, který ale nejdou nějak za sebou, že bych se těšil, a tak teďka už jsem 15krát odehrál jedno prostředí, tak pak budu hrát zase v jiném. Hurá, něco nového bude. Ne. Oni se vystřídají za sebou, třeba v prvních 10 levelech už vidím všechny prostředí. A pak se střídají furt dál. Takže to je furt dokola, furt to samý. V každém levelu musím vyzbírat 16 beden. Nikde míň, nikde víc. Levely jsou menší, větší, ale furt stejný počet beden. To je prostě to, co jsem odehrál v prvních, já nevím, 5 levelech, se tam děje furt, jenom jsou ty levely třeba větší. Občas se tam najde nějaká novinka, jakože level je rozpůlený vodou a já musím vlízt do teleportu, abych se dostal na druhou stranu. No jo, ale co to je? To je nic. To by mělo být v každém levelu něco unikátního. A pak je tam jasně vidět, že nějaký kousky levelů jsou používaný v dalších, opakovaně. Takový hubený budovy. To tam bylo snad 5krát ten samý kousek, ale zbytek levelu byl trošku jiný. A nebo takový samý zatáčky, takový kříže tam byly z budov v celém levelu, tak to tam bylo taky asi 5krát nebo ještě víckrát. Takže šílený tohleto. Šílený. A přitom takový pěkný a stačilo by trošku udělat tam něco kreativního a byla by to parádní hra. Pak jsou tam ještě dva bossové. Oni se vždycky nejdřív ukážou. Nic s nima nejde dělat. Nebo takhle. Ukáže se boss a zachráním jednoho člověka. Mám zachránit 4. Jo. Pak, když odehraju zase milion levelů, tak se ukáže ten boss, se kterým bojuju, ale já s ním vlastně vůbec nebojuju, protože mám jenom pozbírat zase všechny bedny, akorát, že na prostředí, kde není žádná zeď. A tím ho zabiju vlastně. A zachráním druhého člověka. No a pak je to úplně to samý, akorát, že je tam jiný boss, který mi ukáže to, zachráním jednoho člověka z toho druhého bose, a pak toho bose porazím, zachráním druhého člověka, takže celkem 4 a dohrál jsem to. No, nejúmornější hra, kterou jsem hrál, protože no, tak zase stačilo, tady nemůžu říct, že mají hotový engine a stačí tam dát nějaký věci navíc, protože tady ty věci navíc jsou, ale není tam ten design s tím, aby se to dalo nějak využít. Tam by se dali udělat všelijaký levely, zajímavý, a ty grafiky srovnat za sebe, aby to nešlo takhle náhodně,
abych byl jednou u pračověku, jednou tady ve městě, jednou v Japonsku, ale vždycky, aby to byly rozdělený světy, abych se měl na co těšit. Za prvý, abych se měl na co těšit, že další svět bude jiná grafika. A za druhý, abych už měl konečně pokoj od té grafiky předtím, že už jsem v ní byl milionkrát, ale ne, tady se to všechno opakuje, takže všechny čtyři grafiky, nebo kolik jich tam je, pořád dokola. Takže se jich nikdy nezbaví člověk, když ho otravuje, když se mu nějaká nelíbí. Jo. Jako jeden svět, který se mi nelíbí, jde přetrpět, že pak budu v jiném. Ale když tady to vím, že se to furt bude opakovat. No strašný. Růza, růza. A potom, když jsem to dal na těžší obtížnost, tak tam bylo aspoň víc nepřátel. Dokonce jsem mohl padat do svých vlastních vyvoraných děr. A bylo to mnohem těžší teda. Takže to bych zase nedohrál. Ale na druhou stranu jedna věc, která se mi tady hodně líbila, bylo to, že tady nebyly žádné omezení na počty děr, pravděpodobně. Když se beru lopatu, tak můžu vyvorat dvě díry najednou, na jedno zmáčknutí. Když další lopatu, tak tři a takhle. A já jsem jich tam vyvorával takový řady přes celý obraz. Tak to se mi líbilo. Většinou to bývá omezený, že jo. Tak úplně nesmyslně omezíme to na, nevím, na pět děr a hotovo. A pak už beru dál rejče. Nebo lopaty, nebo co to bylo. A už se to nezvětšuje. Ale tady se to zvětšovalo furt a furt. Takže to bylo parádní. A ještě jednu nevýhodu to mělo, když to je takhle umorná hra a ještě když člověk umře, tak ztratí všechny power-upy, to bych ještě chápal. A ztratí i tu rychlost, bohužel, která je tam málo kdy. A to se tam pak ploužím ještě 6x pomalejš, než seberu nějakou další a ještě jednu a pak už se to teprve dá trošku hrát. Ale ne proto, že by mě to bavilo, ale protože to rychlejš utíká trošku. Takže nejumornější hra tohleto, opravdu, co jsem dosud zatím hrál. Ale přesto jsem to nechtěl, to je takový, si člověk začne hrát, dostane se do 10. levelu, vidí, že ho to nebaví, ale už jsem v 10., tak aspoň se podívám do toho 15., tam bude třeba boss, ať vidím, jak vypadá, no, tak on tam nebude, že on bude v 20., nebo já nevím kde, možná jo, aby to vyšlo na těch 60. A pak, když už zabije bose, tak si říkám, tak ještě to zkusím, třeba tam bude jiný boss, jo, no a pak si, ježiš, já už jsem asi někde daleko, kolik těch lidí mám asi zachránit, no je to takový auto, ze kterého vypadli, tam je 5 lidí, jeden jsem já, takže 4, co kdyby ještě 2 byl by konec, co bych mohl zkusit, tak zkusím, no a pak zjistí, že hraje takovou dobu, já ani nechci vidět, kolik jsem to hrál, já vím, že to bylo hodně, ale bylo to hrozný teda. Přitom to vypadá tak pěkně. No, další hra byla VIP. No, to je další pecka. Tam je. To je snad ještě zlejší hra, než tohle, co bylo předtím. Ta není tak umorná. Ale je to o tom, že já hraju, to je údajně podle nějakého seriálu. Že já hraju za nějaký 3 ženský a ještě 2 chlapy. Myslím, nebo nějaký takový tým, který něco dělá. Zachraňuje nějakého doktora, protože na něj jdou armády tady těch gangstrů nebo agentů. A vypadá to tak, že já tam vlastně vůbec nic neovládám, žádnou postavu, ale vždycky tady to je třeba boj, tak já musím namačkat tu kombinaci, co mi to tam ukazuje, tohle je jednoduchá kříže kolečko. No a ta postava ho zmlátí podle toho. A čím víc je tam postav nepřátel okolo mě, tím jsou to ty komba komplikovanější, případně je musím namačkat rychlejš a podobně. No a za každý, co se mi povede, když to nespletu nebo nevynechám, tak dostanu vyšší kombo a za to dostanu vyšší body za každý úder. No, horší je, nebo takhle, ještě jsou tam jiné věci než jenom mlácení, a to je třeba střílení, nebo třeba plížení a podobně. Zase na stejný princip, to plížení je na stejný princip, ale to střílení je normálně, že zaměřuju zaměřovačem a střílím nepřátele. Což mě bavilo, to bylo super. A ku podivu to nebylo furt stejný dokola. Ale dál přibývaly věci, třeba od půlky hry jsem najednou mohl ničit nějaký různý cedule tam, předtím nešlo ničit nic. Pak jsem mohl rozstřelit nějaký kola, nebo to bylo ještě předtím, u limuzíny. A ke konci mi tam dali i výbušní sudy, které byly super, teda to vybouchlo a ty nepřátelé tam hodili salto, perfektní okolo, takže to bylo parádní. Ale naprosto největší část té hry byla o tom mlácení. No. Což je za prvý hrozně nudný a za druhý z té hry potom vůbec nic nemám, protože když se chci aspoň podívat, co ta postava dělá, když to namačkám, to kombo,
tak se musím dívat na tu postavu, nebo kam odlítne ten nepřítel, co se tam děje, jak to tam vypadá a tak dále. Ale pak zase nedávám pozor, co mi to tam hodí za kombinaci a prováhám to a ztratím to kombo, anebo mě ještě zbijou. Což potom, když oni se do toho dají, tak jsou docela zlí. Tamhle nahoře mám životnost. A to je jedna z velkých nevýhod, kvůli který jsem to možná ani nedohrál poctivě. Já jsem to sice dohrál, ale s podvodem. Protože já mám takhle plnou životnost, ale když někam dojdu, tam umřu, tak já můžu opakovat ten level nebo tu část, jenže už tam nejdu s plnou životností, už tam jdu s polovinou. A to je problém. Celou dobu to problém teda nebyl, až na konci si myslím, že kdybych na konci šel k tomu hlavnímu bossovi s plnou životností, tak bych to třeba možná i mohl dát. Ale já tam šel s polovinou, takže to se nedalo. Tam byly největší kombinace toho, co mám zmáčknout. A ještě to bylo potřeba udělat strašně rychle, aby se to zaregistrovalo. Takže to se často ani nedalo, podle mě. No ale jinak to nevypadalo úplně blbě. A akorát, že jak říkám, jako ještě bych vyzdvihnul ty animace, protože podle mě používali nějaký motion capture pradávnej. A ty animace vypadaly docela dobře. Protože tam, jak se bojuje, tak tam jsou různý chmaty, různý kopy, skoky a všechno možný. Otočky. A nebo pády těch nepřátel. A to vypadá dobře. To je prostě dobrý. Takže podle mě to není úplně odfláklá nějaká blbost. Jako herně to není nic moc, ale že si opravdu s tím dali záležet, aby to nějak vypadalo. Akorát, že si dali záležet s tou špatnou částí hry. No. Mě tam bavilo to střílení, ale tohle to mlácení a to bylo furt dokola zase. Tam, já nevím, já jsem to nepočítal, ale tam třeba na jedné obrazovce maximálně přijdou 3 lidi proti mně. Ale já je zabiju a pak tam přijdou třeba další. Jo. Tam jich přišlo, já nevím, celkem třeba 6 podle mě, nebo ještě víc. Takže na jedné obrazovce furt vymačkávat kombinace dokola. Během toho jsem tam ještě získal nějaký power-upy a životnost občas a body. Ale ty power-upy, jo, to nebyl power-up, to bylo nějaký, nevím, co to bylo. No, že jsem se měl nějak jako zlepšit. Nebo to byl power-up možná, jo. A nikdy jsem teda neviděl, že bych ho najednou od té doby zabíjel na jednu ránu. No, takže. A na konci samozřejmě byl nejtěžší boss, který měl 3 fáze. První 2 takový celkem jednoduchý. A to jsem ještě útočil právě 2 lidma najednou, proto ty kombinace byly tak strašně těžký. No a ta poslední. A nebo jsem, jo, to jsem až v té 3. fázi útočil obouma. Nebo ne? Já už ani nevím. No každopádně ta 3. fáze byla nejtěžší. Tam byly šílený kombinace. To se vůbec nedalo stíhat. Respektive ty jednoduchý jsem stíhal a ty těžký jsem nedával. No a on párkrát do mě klofnul a bylo po mně a mohl jsem to opakovat zase. A na rozdíl od teda předchozí části celý hry od začátku až ke konci, to bylo dobrý v tom smyslu, že vývojáři mysleli. A když tam byla třeba honička, někdo mě pronásledoval, nebo já jeho, tak tam byly třeba 3 úseky, které jsem musel vyřešit, zbít, odstřelit a tak. A teď jsem umřel v tom posledním úseku a myslel jsem si, že to budu opakovat všechny ty 3. Ale ne, já jsem opakoval jenom ten poslední. Tak jsem říkal, tak to je paráda, tak nebude to otravný, jako to bývá. No ale to vynahradili u toho hlavního bose, kde byly ty 3 fáze. A když jsem umřel v té 3. třeba, tak jsem šel zase u té první. To by ani takovej úplný problém nebyl a byl to hrozně otravný, protože ty první 2 fáze jsem, když jsem se hodně snažil a nedělal jsem chyby, tak mě tam třeba ani nezranil. Ale ta 3. tam mě dodělal, že jo. A já nechci pořád hrát ty 2 fáze dlouhý, když vím, že už to dávám a nedávám tu poslední, abych se dostal k té poslední, kde mě dodělal. Tak to bych radši opakoval furt tu poslední. Takže to bylo VIP. Potom je tady Space, zase nevím, jak se to čte, Harrier 2. Můj neoblíbený typ hry. A to z jednoduchého důvodu, že tenhle člověk, to jsem já, lítám po celý obrazovce, nebo můžu chodit pěšky, když jsem úplně dole, tak jako taky letím, ale on dělá jako, že běží.
nevidím skrz něj, to je můj první problém. Takže když si trefí tamhle toho, tu stíhačku, nebo co to je, přede mnou, tak vyletím o trošku vejš a tím pádem si ji překryju a nevidím. Nevidím ji, nevidím, kam jede, jestli tam ještě je, nevidím, kam střílím, jenom si myslím, že asi tím směrem dopředu, no. Což ještě takhle vepředu v prostředku jde, ale když jsem tam někde na kraji, tak nevidím, jako, jak šikmu, kam střílím vlastně. A druhý problém, který s tím mám, že když ty nepřátelé přilítnou úplně k obrazovce a já do nich nabourám, tak mě zabijou, aniž by vystřelili, jenom že se srazíme. Což jde poznat podle těch stínů tady dole, že on je kousek přede mnou. Tohle je můj stín a ještě kousek dopředu a pak je teprve on, ale to se nedá stíhat, na to koukat. Navíc je to celý takový cukatý, kromě té podlahy, která je krásně plynulá, ale to posunování těch nepřátel a i moje je hrozně cukatý, nevím proč. A ještě jedna nevýhoda tam je, která ztrácí, nebo která zapříčiní to, že vůbec nemá motivaci se někam dostat, kromě toho dohrát jeden level. A to je to, že si na začátku můžu vybrat jakýkoliv level chci. Takže vůbec nemám motivaci se někam dostávat. Si vyberu prostě poslední level. S trochou snahy jsem je dohrál všechny. Ty bossové na konci jsou docela lehký, až na jednu nebo dvě výjimky. Ale dalo se to. Takže to bylo celkem v pohodě, no, ale když si můžu vybrat poslední level, tak co to je? Ale aspoň jsem teda je všechny dohrál, jo. Zase na druhou stranu, kdybych si je nemohl vybrat, tak se dostanu tak do pátýho možná, když bych se hodně snažil. Takhle to bylo furt něco novýho, no. Ale pak už zase, jak říkám, nemám motivaci to dál hrát, když jsem všechny dohrál po jednom, tak proč je hrát na jeden zátah? Hledá bych nahrál vyšší skóre, no, ale mě u těch her nikdy moc skóre nezajímalo. Takže tady mám zase něco dvakrát. Doufám, že mi tam nebude polovina her zase chybět. A to je Ballistics. U téhle hry jsem dal hodnocení průměr nejdřív, ale potom po chvíli jsem to přece jenom změnil na odpad. Je to takový divný fotbal ze zhora, který jde hrát pro jednoho, nebo proti počítači, nebo pro dva. A můžu vystřelit tady ten počet balónů na jednou. Takže tam všechny lítají. Je to hrozný chaos. Je to strašně rychlý. A nejde tam použít žádná pořádná strategie, protože je tam tolik balónů. A ještě když tolik jich vystřelí nepřítel, tak to je chaos. A cílem je dostrkat tenhle ten hlavní balón jemu do brány. A on zase to chce dostrkat mně do brány. A celý obraz se posunuje nahoru dolů. Mezitím jsou tam ještě nějaký bonusy, ale to jsem nestihl řešit, co to vlastně dělá. No ale já jsem potom, protože chvíli jsem se snažil nějakou taktiku, jako dostat se vždycky pod ten balón, abych střílel jako na něj a on tam třeba doletěl, dařilo se mi to. No ale pak jsem na všechno rezignoval a jenom jsem střílel ty balóny, vůbec jsem neovládal toho člověka a taky jsem vyhrával. Hra, kde nemusím vůbec se hýbat, tak o čem to potom je, no. Grafika celkem pěkná. Nejhezčí na tom je ten balón. Ale už na začátku jsem měl podezření, protože tam bylo logo Psygnosis a bylo spláclý takhle. Že tam neumějí dát ani ve správném poměru ten obrázek toho loga. Tak co jsem mohl potom čekat, že jo? No takže, ačkoliv ta hra vypadá v pohodě, tak jsem to změnil na odpad, protože ta hratelnost je hrozná. Nechci to hodnotit tak, jako jo, je to pěkný, tak tomu dám víc, když je to úplná blbost. Ne. Může to být pěkný, jak chce, může to stát 100 miliardy, a když je to prostě blbost, tak je to odpad a hotovo. Aspoň takhle já to hodnotím. Tak a potom tady máme předposlední hru, Armed Formation. Tomuhle pořád se mi nechce věřit. Rok výroby 1988. To má parádní grafiku. A ještě když jsem na to potom koukal, na to pozadí prokreslený, třeba ve druhém levelu, to byl kostěný level, tohle je hmyzí první, tak to má prokreslený pozadí. Ne, že se tam furt všechno opakuje. Tady by se dalo říct, že se to hodně opakuje, no nevím, nějaké ty bloky, nebo jak je to sestavený, ale tam je prostě nějaká kostra jako nějakého obřího něčeho. A pořád pokračuje dál, je taková jako neopakovatelná moc. Takže to je prostě parádní věc. A je to z roku 1988. Takováhle grafika.
No tady se někdo předčil teda. Takže grafika je parádní. Paradoxně to pozadí teda, ač je parádní, tak tam vadí hodně. Protože je takhle členitý. A chvílema, když je tam černý úplně jenom, tak to bylo parádní. To jsem všechno viděl, ale tady to je hrozně nepřehledný. No potom, co je na tom ještě špatného, to je to prostředí okolo, který tady jsou jenom kraje, ale potom tam je to víc a víc zhuštěný, takže se nedá pořád někam uhejbat a stačí se dotknout kraje a vybouchnu. A co se týká zbraní, tak podle mě tady byly nejlepší nebo aspoň plně použitelný takový bomby, který jsem sebral hned na začátku, protože střílejí do strany. A pak je tam jako specialita, kromě nějaký rychlosti a takových opičáren, takže můžu sebrat F-ko, to dostanu pár efek, což je vlastně ta formace. A já mám boční raketky, ze kterých se taky dá střílet, když si vemu nějakou lepší zbraň. A potom ty raketky můžu vysunout buď dopředu, anebo dozadu. A ještě jsou takhle široký. A můžu s nima zajíždět do prostředí a cokoliv se jich dotkne, to vybouchne. Takže nejenom, že to musím sestřelit, ale můžu i takhle to do toho bourat tímhle. A každý tohle vysunutí trvá nějakou dobu a sežere mi jedno to F-ko. Tak to je sice taky super. Trošku se to tam potom komplikuje s tím, že já když nemám ty F-ka, tak já jenom otáčím ty střely, že střílím nahoru nebo dozadu. A pak když seberu ty F-ka, tak je vysouvám nahoru nebo dozadu. Ono to zní jako, že je to stejný. Jako stejná věc se děje, akorát, že něco se vysouvá, něco se jenom střílí, ale není to stejný. Protože já, když nemám FK, tak střílím těma bočníma nahoru. Bočníma střílím nahoru. A když zmáčknu to vysunutí jednou, poprvé, tak střílím dozadu. Otočím to střílení. Kdežto, když normálně mám FK a střílím nahoru a zmáčknu jednou poprvé taky to FK, tak nestřílím dozadu, ale vysunu je dopředu. Takže je to přesně obráceně. Takže tohle je tam trošku zmatečný. Naštěstí to nebyl ten největší problém, to byl úplně ten nejmenší, protože se mi to stalo asi dvakrát. Jsem byl zvyklý, že zmáčknu F-ko, vysunu to dopředu a teď jsem ho neměl, tak jsem zmáčknu F-ko a místo toho, abych něco udělal dopředu, tak to začalo střílet dozadu. Takže to nebyl úplně ten největší problém. Ten úplně největší problém, kromě toho pozadí nepřehledního, bylo to, že já když umřu někde, tak ztratím všechny zbraně a jdu kousek. Jsem vrácený zpátky kousek, jenže jak nemám ty žádný zbraně, tak já už nemám šanci tam nikam přežít. Nic, jako to bych musel, já nevím, mít nějaký hrozně velký štěstí, nebo nevím co. A právě kvůli tomu, že je tam tak málo místa na uhejbání. Takže i když jsem se zkoušel připojovat, že s připojováním to dohraju, tak nejenom, že jsem to nedohrál, ale já jsem se nedostal ani k tomu bossovi na konci toho třetího levelu. Tam jsem se dostal, myslím, že jenom jednou. A to nevím, jestli jsem se dostal s připojováním. Myslím, že jo. No, ale u něj jsem umřel, myslím. Nebo ne? Já už nevím. No každopádně po druhý už jsem se tam nedostal. I když jsem se připojoval milionkrát, tak zkrátka to se nedá s těma malýma střelama. Protože tam všichni střílejí buď... Tam všechno je proti vám. I hodný rakety, které vám vozejí bonusy, tak se musí nejdřív rozbít. Samozřejmě lítají tak, abych já do nich naboural, což se mi několikrát stalo. Pak jsou tam nepřátelé, kteří jsou zarvaní takhle v boku toho levelu, že nemůžu sestřelit rovně, takže vlastně jsou nesestřelitelný, když nemám ty vysunující se střílny, kterým abych je odpálil i ve zdi. Takže to pak zbývá jenom se jim nějak vyhnout. No a pak tam ještě posílají takový, já jsem tomu říkal tanky, to je takový dělo na takovým asteroidu nebo já nevím na čem. Ale to jde zabít jenom z jedné strany, z takové červené strany, přední, což je v pohodě, jenže tam dál je posílají obráceně tím červeným nahoru, takže já vůbec nemám šanci se střelit. Takže díky tomuhle to potom vlastně ani pořádně nejde. Takže když jsem to potom zkusil od začátku úplně, tak jsem se dostal dál s menší snahou, protože jsem měl velký střely a to už se tam trošku dalo. No ale pak jsem to zalomil do zdi, no bohužel jsem si bral neprozřetelně samý SK, to je rychlost. A nevšiml jsem si, že už jsem moc rychlej, že už bych si to neměl brát. No a pak jsem byl tak moc rychlej, že jsem naboural do zdi, takže mě nic nezastřelilo, ale sám jsem spáchal sebevraždu a pak s nulovýma střelama už se to zase nedalo. Takže tohle, no. Ale ta grafika, to teda koukám. A nechápu trošku, že je taková
parádní. Tak a poslední verze hry, poslední je verze hry Caveman Ninja, protože těch verzí je víc. Tohle je na NES. A tady jsem to teda musel nahrávat, respektive dubovat, komentovat, protože jsem to nahrál bez zvuku hry i bez zvuku mikrofonu. Něco se tam stalo. Jsem tady přepojoval mikrofony a on se mi vyhodil úplně z konfigurace, takže jsem to musel znova navolit. Ale proč tam nebyla hra, to jsem měl asi vypnutou, já občas nahrávám nějaký videa bez zvuku úplně, aby tam nebylo nic. Ne teda herní. A asi jsem si nevšiml, že to tam bylo zapnutý. No. Ne, respektive vypnutý. No tak jsem to znova namluvil. No a za mě je ta grafika parádní, ale je tam spousta nedokonalostí v té hratelnosti, úplně zbytečných. No. Protože já chodím s pračlověkem, házím sekery, ale házím je pomalu, což je hlavní problém. A druhý problém je to, že když mě něco trefí, tak já neblikám. To už jednou takováhle hra tady nějaká byla. Myslím, že ten medvěd na SNESu, jo, na Mega Drive, Yogi Bear, myslím, že to byl. Když mě něco trefí, tak prostě mě to odpinkne pryč, ale já jsem hned okamžitě znova zranitelný. Takže když jsou tam dva nepřátelé, tak se mě tam přehazujou a pořád mě odkopávají a navíc mi berou tu životnost. Tohle jsou podle mě dvě největší nevýhody, které kdyby se změnily, kdybych měl tu chvilkovou neviditelnost nebo nesmrtelnost po zásahu a kdybych mohl házet neomezeně seker, já můžu hodit asi jenom dvě a když jedna bouchne, tak už můžu hodit druhou. Ale podle mě je to ještě nějak zpomalený, tohle jde dělat jenom u bose, ale do jiných nepřátel to jde ještě pomalejš, do všeho ostatních. Tak by to vyřešilo všechny další neduhy, které tam jsou, podle mě. A ten jeden největší neduh, který tam je, je tohle. Tohle je zelený, hnusný, blbej pták. A tady letí druhý. Ty tam nacpali do každého levelu a ke každému bossovi. Možná dokonce u toho prvního polobose nebyli. A u druhého. A u prvního bose... U prvního polobose a u prvního bose myslím, že nebyli. Ale nechci kecat. Mám takový pocit, abych tomu zase nekřivděl. Ale jinak všude, v každém levelu, u každého bose jsou nacpaní tyhle blbí ptáci. Který tam lítají náhodně sem tam. Já se můžu skrčit, ale on může letět ještě níž, že mě stejně sejme. Když ho chci přeskočit, tak tam nahoře zase lítá 150 jiných. A podobně, takže to se prostě nedá vyhnout. A zabít se nedá jednou ranou, ale minimálně, no někdy se dá jednou ranou, někdy dvěma a někdy ani to ne. Mají asi náhodnou životnost rozhozenou takhle. Takže to z toho dělá absolutně neodhadnutelnou hru a strašně je to otravný. Pak jsou tam ještě v druhém levelu, myslím, druhým, jo. Myslím, on je tam vždycky jako první poloboss a pak je tam boss a pak je teprve druhý level. A v tom druhém levelu, tam je na konci kytka a i jako boss, ale během té chůze tím levelem jsou tam takový menší masažerový kytky a ty jsou hrozně tvrdý. A to je taky úplně zbytečný, akorát to otravuje. Oni můžou plivat na takovou menší vzdálenost a když jsem dál, tak mi nemůžou nic udělat. Ale já do nich musím hodit asi 7x sekeru, než ona chcípne konečně. Proč? To akorát zdržuje ještě tím pomalým házením. Kdyby to aspoň házelo pořádně, tak vyhodím 7 seker a jdu. Ale ne, tady to pomalinku hází hrůza. Takže, jak jsem říkal, na začátku ty dvě věci, rychlý házení a blikací nesmrtelnost po zásahu, by vyřešila všechno ostatní, i ty ptáky, i ty kytky, i všechno. Ale bohužel není to tam. Můžu si tam sebrat nějaký power-upy, který se generují náhodně, takže já když nedostanu kolo, což je dobrý power-up, tak mám prostě smůlu. Můžu to vypnout, spustit znova a jít znova a doufat, že tam padne kolo, protože všichni hrajou s tím, že seberou kolo a tím to dohrajou. Já bych to s tím stejně nedohrál, jsem s tím i umřel, ale je to velká výhoda, protože je to účinnější a takový dobrý, že se to kutálí přes celý obraz a nelítá takovým obloukem jako tady to. Ještě tam můžu mít velký skoky, anebo držením
házet nabitou sekeru nebo nabitou zbraň, která asi dělá větší zranění a letí dál. Takže promakaný to docela je. Škoda, že takový maličko s tím, ty dvě malý věcičky, že tam neudělali. Pak by to bylo parádní úplně. Tak to byly všechny hry, které jsem zatím odehrál. A tohle to teda můžu vypnout. Teď tady bude chvíli černo asi. A ještě můžu jít na to druhý téma, který měl být první. A to je další platformy. Další platformy, protože jsem dostal chuť ještě přidat do toho seznamu her, ze kterého losu, respektive platform, dalších několik platform. A to následující. Panasonic 3DO. V životě jsem to na tom nic nehrál. A tam by bylo 360 her. Což není moc. Další platforma by bylo Nintendo 64. Tam bylo 416 her přibližně, plus minus vždycky. Tam jsem pár her hrál, sice ne na reální konzoli, ale na emulátoru. Ale taky nic moc, já nevím. Pár, opravdu pár. Asi dvě, no. Potom Game Gear. Tam 385 her. Tam by mohly být opravdu zajímavý. Protože to je něco jako Lynx, akorát, že je mnohokrát lepší. Pak jedna specialita, a to je Nintendo DS. A tam by bylo asi 6000 her, to je naprosto šílený. Z toho jsem nehrál nic, ani jsem z toho pravděpodobně nic neviděl. Je to taková japonská věc s dvěma displejema, takže tam by byly opravdu zajímavé hry. Ne pořád to dokola, co tady všichni známe, ale něco opravdu, co nám hlava nebere. Takže na to bych byl zvědavý. Tam by se asi hodně používali náhradníci a asi hodněkrát, nebo hodněkrát, určitě by se stalo párkrát, i že by ani nestačili ty náhradníci, protože bych vylosoval tři hry a zjistil bych, že jsou to úplný, já nevím co. Já jsem tam zkoušel jednu hru, protože to Nintendo DS má ještě nějakou další verzi, lepší, a potom tam měli nějaký hry, které se daly stahovat z e-shopu přímo oficiálně. Tak jsem si jednu tu hru z toho e-shopu zkusil. A teda to bylo strašné. A teda jsem si myslel, že to je nějaká nelicencovaná věc. Ale nakonec jsem zjistil, že je to asi oficiální. A to byla vlaštovka, která letěla takhle, takhle byl barák, takhle letěla vlaštovka. A já jediný, co jsem dělal, že jsem zatáčel doleva nebo doprava a ona se vždycky takhle otočila, nebo takhle jako letí, ona se otočila a letí takhle. A když se otočila dolů, tak letěla rychle, jo? Pomalejš, pomalinku, rychle. Tak tímhle způsobem. A vyhejbat se překážkám. A to bylo celý. To byla hra, kterou jste si měli koupit. To jsem nepochopil. Takže mě nevadí, že by tam nebyly tyhle ty hry, protože ty jsou takový, zase nemusí být všechny takový. Ty jsou, já nevím, nejdou spustit příkazový řádky, mám takový pocit, a spouštějí se nějak složitě a podle mě, jestli mají být takovýhle, jak za to nestojí, ale i kdyby za to stály, tak těch 6000 ostatních mi, myslím, stačilo bohatě. No potom je tam Atari Jaguar, tam je jenom 79 her, to nevím, jestli má vůbec význam. No jo, zase Atari, jo. Bylo tam něco Atari předtím? Nebylo, no. Jak může Atari, který má miliardy, vyrobit konzoli podobnou těm všem, co tam byla? A mít s ní takový neúspěch. Oni jsou tak naprosto neschopní. 79 her? Pane bože. I kdyby jich mi jich polovina chyběla, tak já nevím, 200 her. To už by bylo dost, no. Nedokážou, teď ten případ s tím IT mimozemštěnem, oni dají licenci na takový trhák. Dají jednomu samostatnému vývojáři a řeknou mu, za týden nebo za 14 dní nám udělej hru, která nám vydělá miliardy. No kdo tohle to jako vymýšlí? Teď to nedává smysl. A kde berou furt ty prachy na ty konzole a všechno, co...
Já se vsadím, že ten hlavní, ten šéf, který tomu šéfuje, ten utrátí miliardy za svoje ty výlety nějaký, a za nějaký dovolený. A vývojáři dá $500 a udělají nám trhák. Já tohle to nechápu. No a poslední je Dreamcast. Tam je asi 400 her. Taky vůbec nevím. Ale jsou to většinou teda, až na to Nintendo 64 a to 3DO, jsou to většinou takový konzole, nebo konzole, no, že tam jsou takový úplně neznámý hry, který prostě tady nehrajem normálně. Navíc jsou to konzole, které nebyly moc populární ani, kromě toho DSka, ale to tady zase vlastně nebylo vůbec. Takže je to úplně něco nového. A jenže horší je to, že já to nemůžu udělat takhle jednoduše, jestli je tam prostě šoupnu. Ale chtěl bych je dát, když tak Doro, tak máme, aby tam šli spouštět. Abych to nedělal jen tak na blind. A to je problém, protože to není úplně jednoduchý tam integrovat. Protože se k tomu musí najít emulátor, který má určitý schopnosti. Za prvý jde spouštět z příkazový řádky. Je potřeba, aby uměl full screen, i když třeba to ZX Spectrum taky full screen z příkazový řádky neumí, to se musí přepnout v tom programu složitějc. Nebo složitějc, jako aby to zachytávalo ten obraz dobře. Takže a ještě potom to musí umět nějaký normální zobrazovač jako DirectX, ne OpenGL a podobně. No a to všechny emulátory neumějí. Třeba proto DS-ko jsem našel parádní emulátor. Samozřejmě, co neumí, přepnout full screen v příkazový řádce, takže se vždycky spustí ve okně. Až potom se dá přepnout, jenže to na Rotax máme nejde dělat. Tím se vám zničí ten záznam. No, takže já nevím, proč nedělají podporu pro ty příkazové řádky. A už kolik lidí jim tam psalo komentáře, jestli by to tam nemohli přidělat. To je úplně jednoduchá věc. Když už tam mají tu funkcionalitu, jo, tak zapnout to v menu nebo zapnout to v příkazový řádce, to je nic. To není žádná věda, to tam přidat. No ale není. Hleda, že bych si to sám tam připsal a zkompiloval. A ještě nějakou nevýhodu to myslím mělo, nevím, myslím, že ne. No, zkoušel jsem pak ještě nějaký dva emulátory zrovna na jedné hře, na stejný, a tam jsem zjistil, že jeden padá. Skončil hromadou chyb a spad, ten jsem smazal rovnou. A druhý tam problikává pozadí za zelenou barvu v té jedné hře zrovna, co jsem spouštěl. No. A jediný tenhle ten nejlepší, který fungoval dobře, tak zase nemá tady ty možnosti. No. A možná by to šlo i bez toho full screenu nějak, aspoň prozatím, anebo bych to mohl tam dopsat nějak, ale to se mi zase úplně nechce se s tím babrat. Takže to by se vidělo. No a to je jeden emulátor, jo? A co všechny ty ostatní. Některý by zvládnul už emulátor, který v Rotax máme je, ale některý by museli být zase nový. A i tak to je jenom, že vyberu ten správný emulátor a pak se to tam musí implementovat. To taky není úplně jednoduchý, ale už jako v tom není žádný zádrhel. Už to trvá jenom, já nevím, jak dlouho, den implementovat jeden emulátor. No. Možná míň. No, takže tohle jsou zatím plány, nevím, jak se s tím rozhodnu a uvidím do příště. Takže můžu se vrhnout na další dávku her.